je, Bětko. Jakoby nečeká jsem švédský stoly, takže to jsou dobrý, ale... Jo, my jsme zabrali ten kulatý, kámo. Byl tam jenom jeden, ne, byl tam dva. Ten jeden byl prázdný, my jsme zabrali ten kulatý. Bylo to nic moc. Neměli hořčice ani ketchup na párek, takže mínus. Tak jim to můžeš dát jako, anebo z večeře popros a pak se vezmeš na další den. To nejde o to, že jsem zvyklá chodit. To jde o to, že je to únavný, bro. Já zbožňuju se koukat na rozpadlý budovy. Na změknení a se koukáme i na menu. A tohle je co? To je fragment mamuntí lebky, a.k.a. neboli fragment sloní lebky. Takže toto jsou všichni sloní, jakože. Jo. Basically said. Milujeme slony. To mi slona. Kamo, ale pak slona. Hej, nechceš třeba pracovat v zoo? A tam To jako mě se taky slony? napadlo. To je geometrická rytina na mamutím klu. Jako kdyby sloni nemají, to nemá. slon nemají kly, ale to nevadí, basically je to sloníkel. Koukej, takhle vypadáme my, když stanujeme. Tak a tady je celá řada, tam si něco najdeme. A nebo je tady kafe, ale tam se úplně nenajme, jakože kafe Janča. Do toho bystra? No tak tam můžem, no. Tak jdem. Jdeme podívat a Jo. No je nás 7. Takže já jsem si chtěla ten toastík. Chtěla jsem kuřecí, ale už mě jenom trhaný maso. Ale je to dobrý. Akorát mi tam nechutná ten cheddar. Větka má tady burger. A čekáme na ostatní. Plánem mi buď do sekáče, anebo si koupit jídlo na noc, anebo, no vlastně všechno toho, co plánujeme, anebo do knihovny. Takže se nějak rozdělíme. Takže guys, jdeme si pro zmrzlinu, která je někde úplně jinde. Kámo, jednu chvíli je prostě brutální vedro a jednu chvíli je zase jako zima. Takže to nemůžeš nějak prostě jako vyčasovat nebo ani vychytat. Teď, kdyby nás něco zajelo, a to projít. jako tam všechno, tam se mi nechce jít, bro. Tyhle lidi, až projdou, tak projdem taky. Teď. Takže já jsem si dala zmrzlinu jahodovou vanilkovou. Točenou a já jsem si dala cookies cream flavor. Very good. Kámo, točená až 60 korun. To je 2 kopečky, kámo, to vůbec nedává smysl. To je jasný smysl nejdeš. Tak jo. Prý další rybičky. Budeme dělat, kdybychom nikdy neviděli mandarinky. Víš, co udělám? Co děláš? Běž odsud. Get out of the room. Kolik vlogů jsem viděla? Hele třeba... Hej, ale víš, že vlogy jsou jediné, na co koukám na YouTube? Je jedno, ale když to bereš inspiraci. Já nekoukám na nic jiného na YouTube, já koukám jenom na vlogy. A to je jako dobrý nebo ne? Ne, že? To je dobrý. A to je dobře nebo ne? Já nevím, shodne to sama.
Asi je. Vicky, zamávej. Co jsme se naučili z tohohle výletu? Anything is a dildo when you can imagine it. No, it's good. Natáčela, když jsme byli v tom rostlinářství, teda skleníku. Jestli mě chcete vzít na dej, tak mě vezměte sem, prosím. Je to u lodnice, jo? Díky. Přesně tady ten strom, tam mě vezměte, díky. Mladší nebo starší ID not here. Ale já jsem... Dospělí i dědečkové. Už slyším autobus. Kamu půjdu v té cestě? Nevím. Tohle? Tohle? Ne. Tohle? Bezvadný. To je nahoře. Takhle. Když jsem ale byla v pozadí já. No, tak teď už tam nejseš. Kde natáčí až žer. Už dlouho jsem nedělala update jakoby na vlog, ale dneska už odjíždíme. A ten se mi fit, no mám to ani moc vidět teda, jo, ale to je můj fit. Včera jsem pak natáčela jenom večeři, pak už se nějak nic moc nedělo. A tak no. Ale už jsme se vrátili všechny věci. Už teď máme postele a už jsme vrátili ten stůl. Reálně kámo, mě se třeba jakoby vůbec prostě nechce domů, bro. Nebo jakoby chce, ale tím jak prostě to uteklo třeba brutálně rychle. Já nevím, už mám sračky. Ale ještě nemám zabalen, no jakoby mám, ale mám pro otevřený kufr. Ale teďka si chci napsat journal, takže chci napsat, asi i záleží kolik je. 53. Mám už nástěnu. Tak se napíšu potom. Dobře, takže tam se všechno. Reálně ty zdi jsou tady tak tenký, bro, že já si vsadím, že teďka, jak nahrávám ten vlog, tak tě slyší holky tady i tam. To je dobrý? Je to dobrý na ty? Je takhle to pěkný. Budeš gorgeous. Já jsem myslela, že to spíš až takhle do No to vlasu. dám potom. Jasně. Popišu pocity. Teď už mi není zima. Prší. Už chci si sednout do autobusu a jdeme ještě na nějakou procházku. Vůbec se mi tam nechce. To jste se asi posrali, ne? Ne, já si myslím, že na tu procházku už nejdem. Nejdu na žádnou procházku, mě je zima. Já doufám, že nikam nejdem, guys. Hej. Ne, Emma se ptala, za jak dlouho pojedem a jak řekla, že až odejdeme odsud z tohohle příšerného muzea. Jo. Jak bychom měli jít, ne? Tak jako by tak. A řidič už jde k autobusu. Jo. Takhle, ono to mělo být. To se mělo, Ta procházka měla být jako z tohle, že jo? Ne? tohle mělo trvat půl hodiny a trvalo nám to přes hodinu. A proč to furt pokecáme? Já jsem velice ráda, že Ještě jako jsem povídala s vašou Ach jo. To je perfektní. Já jsem nevěděla, že to je plošák. Co jsem myslela, že to je? Jaká cedulka. Za 60 krabici. Naskenuj si kód pro víc zábavy. Co to je? Teprve zábavy. Happy Meal. Here's the depression. Já jim, ať mě sponzorují, bro. Holky, moje děti mají nějaký panický atak. Já jsem základ, ale... Panický záchvat. Holky, tak já jdu k týně. Já jdu k týně. To nechta.
jak tady na ty bude skákat, že se zavřu a říká, já se pochču. Ale to jsem říkala i včera. Byli na pokoji, už jsme se připravili to, tak vy jste se nějak bavila a hrozně jste se smáli, ano, Vicky se smála, ano, tak já se pochču.